sobě z těch tak tam moc se to vidět. No nevím, to je mi jasný, no. Co budeš dělat, ta voda to rozbije. Já si to spíš chci natočit jako kvůli těm vřetenům. Teďka se bavíme o nějaké otáčka. No nebo se podívám do toho programu, ale... 1500, 700, už je vidím, tam. No, to teď hudu, jak železo, ale tam jich je mým, pak... Jasný, ale přikolo tam těch 1500 bylo, to není slyšet. Takže ty vřetena jsou pořád. Servisuje vám to Bisan každý měsíc, každý rok. Každý rok je nějaká pravidelný a samozřejmě, když něco nastane, tak tím voláme.